Tu fais encore une fois, mais c'est ça. Na zahájení přednáškové sezóny Koncovského muzea v roce 2016. Dneska máme tu čest, samozřejmě kromě zástupce vedení města pana inženýra Padelka, a kromě realizátora výstavy pana Filipa Procházky, máme tu čest vás přivítat na přednášce, která se týká tady 75. výročí založení. Samozřejmě to výročí se vztahuje k loňskému roku, ale protože ta výstava byla natolik nabitá, byla ve Velké Británii, byla na různých dalších místech, pánové, posaďte se, tak na Roudnici vyšla řada až v prvním kvartálu roku 2016, ale stejně jsme rádi, že ji tady máme. Já bych teď předal na chvilku slovo panu místostarostovi, který zároveň doplnil řady těch, co převzali záštitu nad výstavou. Jsou to, prosím vás, pěkně nejvyšší političtí činitelé. Je to pan arcibiskup Duka, syn zbrojíře 311. Lhůtě. A jsou to hejtmani nejrůznějších krajů a samozřejmě je to i pan místostarosta z titulu toho, že jeho předchozí funkce tady s armádou měla co dočinit. Čili předávám slovo. Já děkuji a rád bych vás jménem vedení města také uvítal na této akci jako přátelé vojenské historie nebo přátelé vojenské a letecké historie, protože dneska téma, které zde je, se týká především historie našich letců, a ne ta letců královského letectva, ale v souvislosti s tím našich letců, protože, jak jistě víte, řada československých letců odešla tou složitou cestou bojovat proti fašismu a řada z nich se dostala právě do královského letectva, kde bojovali po řadu měsíců a potom někteří přes zase bývalý Sovětský svaz se dostali zpět do Československa. Mě těší, že jsem byl osloven, abych převzal záštitu na touto akci, jak už bylo na konci, to už z toho důvodu, že svoji aktivní vojenskou kariéru jsem strávil v vojenském letectvu, kterou jsem zakončil funkci velitele vojenského letectva České republiky, tudíž se můžu hrdě hlásit pokračovatelům toho, co pánové v průběhu druhé světové války započali tuto slávu Československa, chceme dneska České republiky, tím, že vstoupili do řad královského letectva a bojovali. Řadu z nich jsem měl jsem štěstí, že velkou řadu z nich jsem osobně poznal. Sice byli o generaci starší jako já, ale v podstatě po 89. roce, kde se uvolnili ty vztahy, bylo možno se stýkat s těmito lidmi, tak jsem se s velkou řadou s nimi potkal, ať už to byl pan generál Fajtl, generál Peřina, generál Šiška, i generál Liška, který zde byl v podstatě jako první jeden z prvních veteránů, když náš aeroklub Roudnici se vlastně taky zapsal do této historie, organizoval vlastně první setkání pod Řípem, které bylo věnováno právě těmto hrdinům druhé světové války, kteří vstoupili do královského letectva. Byli to fantastičtí lidé, kteří přes to, co zažili, jaké útrapy zažili, teďka nemyslím tu válku, ale především po válce, v nich nezůstala ani špetka hořkosti. Byli to lidé velice srdečně otevření. Mohu říct, že jsme se skamarádili, říkám, byť to byli lidé o generaci starší, byli to lidé plní humoru, ale když jsme i v takových těch lehčích debatách nikdy nezapomínali na to, aby nám připomínali, co vlastně oni zažili, proč vlastně do té války žili a za co bojovali. Já si myslím, že to je ten moment, který nám dneska trošičku chybí, protože ti přímí účastníci už samozřejmě vzhledem k věku už odchází postupně do toho našeho nebe, kde se nás dívají z vrchu a možná si přejí, aby i my jsme převzali trošku tu štafetu a těm mladým lidem připomínali, o co šlo vlastně, co se stalo. Já věřím, že i vy, kteří se zúčastňujete takových debat, vlastně jste ti, kteří můžete něco přenést. Já bych vás o to prosil, protože opravdu jakákoliv debata, byť byla sebe lehčí nebo srandovní, narazili se na otázku vlastenství, zvážili a opravdu říkali ano. My jsme odcházeli z domova, my jsme vydobili svobodu, nebylo to jednoduché a teďka je na vás, abyste tu svobodu udrželi. A i když se zdá fráze, ale je v tom kus pravdy, je to opravdu v tom kus skutečnosti, kterou my bychom si měli uvědomovat. Takže jsem strašně rád a děkuji panu
Filipu Procházkovi, že uvedl v život tak krásnou výstavu, která samozřejmě už několik měsíců je, jak se říká, v běhu. Spousta lidí, tisíce lidí viděli, byla v různých institucích, byla na různých místech v naší republice, a jsem rád, že i Roudnice přišla na řadu, sice až letos, ale dobře, přišla na řadu, a jsem rád, že můžeme být u toho. Takže já bych vám přál krásný zážitek z této přednášky, kterou zde uslyšíte, a rád bych, aby to, co uslyšíte i vy, se vám podařilo něco předadál, aby si opravdu ti naši mladí chlapci i děvčata uvědomili vlastně, co to bylo, že ti naši lidé, kteří vstoupili do Královského letectva, bojovali a kus hrdinství ukázali, a myslím si, že máme být na co hrdí. Takže děkuji vám. Dobrý den, vy jste dnes představil novou výstavu, novou expozici v Potřebském muzeu. Můžete našim divákům říci, co vlastně jste přivezl do Roudnice? Tak přivezl jsem výstavu, která je věnovaná působení našich letců v Royal Air Force, a nejenom. A je to vlastně výstava, která zachycuje celé jejich osudy od vstupu do armády, popřípadě leteckých složek, přes boje o naši svobodu, až po návrat do republiky, komunistické persekuce a dnešní dobu, která vlastně ten naše letce připomíná a nějakým způsobem děkuje za to, co pro nás udělali. Je tu v podstatě textová záležitost, jsou tu texty, jsou tu v podstatě dokumenty, jsou tu i artefakty. A co se týká textové části, tak ta se snaží postihnout to zmíněné období a snažili jsme se prezentovat zejména příběhy, takže najdete tady některé zajímavé, nebo všechny osudy jsou zajímavé, je to tady tragické i o něco lepší osudy našich letců. Připomínáme tady i naše ženy, filmy, knihy, co můžete vidět, anebo které ani neznáte, ale mohly by vás zajímat, protože mají vztah k této tématice. A co se týká věcí, tak prezentujeme tady vybavení našich letců, které používali jak oni, tak i samozřejmě Britové a další národnosti. Mnoho z těch věcí tak bylo vystaveno vůbec poprvé, nebo je vůbec vystaveno poprvé právě tady v Roudnici. A myslím, že svým rozsahem tak je to snad druhá nejobsáhlejší výstava, co se týká množství prezentovaných věcí, které jsem kdy vystavoval. Takže najdete tady mnohé osobní prostředky, ochranné prostředky, záchranné věci, publikace, dobové i dnešní. Takže myslím, že se tady jako najde každý zájemce to svoje. Výstava vlastně vznikla už loni, ale do Roudnice se dostala téměř po roce. Přesně tak, výstava vznikla loni, protože jím tématem je 75. výročí vzniku většiny našich pilotí v Anglii, což bylo loni v létě. A tato výstava v loňském roce procestovala Velkou Británii i část České republiky. V té Velké Británii byla prezentována na místech našich bývalých základen a tehdy vidělo zhruba 60 tisíc lidí jak v České republice, tak v Velké Británii. Takže myslím si, že rozhodně neprohloubíte, budete vypatřit mezi ně. Jaký byl ohlas, jaké byly reakce? Máte s sebou knihu, jak se vyjadřovali návštěvníci? Tak já jsem se schválně i těch návštěvníků ptal, se kterými jsem se měl možnost potkat. Mnohí z nich na naše letce nezapomněli, vědí o nich, že tam působili. Pravda, byly ohlasy, že nevěděli, že tato jednotka tam působila. Nicméně ohlasy byly vlastně pozitivní. Jednak buď o nich věděli, popřípadě říkali, ano, je to dobře, že si je připomínáte, a vlastně de facto na základě této výstavy nebo jeho putování v loňském roce, tak vznikl nějaký zájem o její prezentaci v roce příštím, a dokonce jeden syn, vlastně paní, která chodila s jedním z našich letců, tak našemu klubu vojenské historie chce věnovat pozůstalost po tomto našem letci, abychom ji mohli prezentovat dále vám, návštěvníkům i vlastně vůbec veřejnosti. Já děkuji za vaši pozvánku. Kam tato výstava bude pokračovat? Tak v dubnu bude vystavena v sídle Zlínského kraje ve městě Zlín. Takže kdo by to nesl v Roudnici, hurá do Zlína. Přesně tak. Děkuji vám a naschranou. Tak děkuji, naschranou.